Bamberg Fight Night 1 beznadějně vyprodán během 5 dní už v březnu. Skvělá atmosféra a přes 4000 diváků živě na YouTube. Bamberg Fight Night 2 vyprodán za 3 hodiny. Je na čase posunout náš projekt ne o jeden, ale o několik levelů dál. Něco, co československá scéna ještě nezažila. Cirkusový stan pro 1000 diváků. To bude Bamberg Fight Night 3, 18. 2.
Vracíme se k MMA. Amatérské MMA 3x3 minuty po 77 kg. Pojďme si představit oba muže. Prohumatrem, 27 let, 180 cm, 77,4 kg na váze. Máme jeden zápas, ze kterého odcházet jako poražený. Za Alfa Jim Karlovy Vary, pod trenérem Krišetem Ravatem a Františkem Lienhartem, Jakub Holý! V rohu červeném, 30 let, 180 cm, 77,3 kg na váze. Premiéra v MMA za Cody AK Jim pod Martinem Kodítkem, Martin Španěl! Teda duel vo váhovej kategórii do 77,1 kg, takže veltrovej váhy pod pravidlami MMA. Ja tu vítam starého parťáka pri mikrofóne. Zdravím vás všechny. Zápas v veltrovej váze. Proti Martina Španěla. Jako Holý více než ty večer v Sandě. Martin Španěl je trenér, který má sezóna, musíme rád trénovat, jak to vidíme. Právě dnes vidíme viacero těchto různých bojovníků pod pravidlami Sanda, čo je velmi zaujímavé. A v tom postoji hlavně je to velmi, velmi atraktivní pro diváky. A naopak súboj se presunul na zem. Jakub Holý teda drží výhodnější pozici, ale Martin tam hrozí ambarom. Presunul do stredu klietky, kde sa aj bojovníkovi zo spodnej pozície ťažko stáva, takže nemôže využiť pletivo, ale vidí. Bude záver. Také to je záver. Také to je záver. Sú dneska veľmi namotivovaní ukončovať to čo najrychlejšie. Možno sa tešia všetci na afterku, neviem. Ťažko povedať, ale zaujímavý zápas, hlavne na tej zemi teda. Udržení prvním kolem. Nasadme si rozčervený Martin Španiel. Martin Španiel teda víťazí vo svojej premiére pod pravidlami MMA. Veľmi sympatický výkon. Hodne veľmi sympatický výkon, ale čo nám tak Martin poskytnul, tak trénuje 8 let. A zajímavé, že až po 8 letech Martin má premiéru pevné. Ale opäť na to, že sa jednalo o premiéru, tak veľmi zaujímavý výkon. Fakt si to vedel postražiť aj pekne prešiel do toho chrbta, kde teda vyťažil z toho výhru. To som si všimol, má dokonca aj na chrbte vytetované svoje priezvisko, takže je to veľmi, veľmi zaujímavé. Hlavne kvôli fotkám, ktorú aj teraz vidíme, čo je už takým zvykom vždy po zápase. I'm a gangster too, and it takes me to tango. You don't wanna mess with me, baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.